Budeš tancovat? Máme se lezem po čtyřech. Co tam děláte? Sedíte u baru a dáváte si něco, co? Začalejte. Jo? Co si dáváš ty nejradši? A co ještě k tomu? Jako přílohu? A co kluci? Berou. Hodně tě tam... Balej. Posiluj, ale nebo jen tak středně. Tam plazy a prostě, abych jim hodila kurku od chleba. A hážeš jim kurku, nebo co tím hážeš? Tak? Že tlačenku celou. Jo, kousky nebo celou. Všechno možný. Fakt jo. A jsou celý šťastný z toho. Jasně. Komu je háží tlačenku? A znáš chlebovou pochoutku? No, no, tak mě nechci. Jako koho, co to je? Vlastně vlastně, že máte všechny tři skoro stejný. Ty kameře teda úplně. No, nějaký barvy, takový... Nemáš jí takhle nahoru černobílo. Nějaký takový akční barvy byste měli nahodit, hele, co? No, já jdu na modro. Jo? No. A jakou barvu půjdeš ty? Asi na červenou. Jo, dobře. Ale u toho už to má vůbec cenu, vy. To už je úplně... To už úplně ztrácí smysl, že jo? Tak to je. Já se oholím nohy, já budu spokojená. Ty se neholíš vůbec? Co? Máš, jo, co? Co si neholím? Nohy. Ale jsi se holí každá. Holí. Já jsem ji viděla, se holí. A jak často? Často. Hezky, když přijde, tak se již neholí. To kracáš. Jo. Lepě, jsi tak válcům takový ten strojek, hele, speciální. Jo. Ne, ten tátu. To je hrozné, jo. Elektrický. Ty se pak divíš, že je tupej. To se tím neholí. Jo. Používáš na jídlo nebo na sucho? Ne, že ho rozdrbu a pak to začnu holit. Jo. Ale to se zeptej, tam je ty druhý vedle. Ta to bere. Má lepší praxi, ta má i krvavý ojitka občas. Fakt jo. A to se bere i z kůží. Vždycky jak tyhle pruhy dlouhý třeba kůže, jo. Jo. No, tak naroste nová, veď. Nemusíš aspoň majitel. Tak kvůli třem klukům udělá takový vryb. A ty jsi zkrásnila, pak jdou na pohotovost. To je holky. Možná táta, co řekl, že možná. Holky, ať mi tady diskuzi už. Musím podívat, to tady se podívat. Maminko. Hele, až ti to pak přehraje, tak vidíš, jak my tě prosíme, ty smutný oči. Zdaně, maminko, já jsem tvoje dceruška. Kam byste chtěla jít, holky, kam byste chtěla jít? Do Rinoltic. Jenom do Rinoltic, jo. Já chci taky do Rinoltic. Tak to je s námi. Ne. Neutravuj.